Tak, dobré odpoledne, moc děkuji za milý úvod. Já jsem Lenka Erbenová a povykládám vám něco o své kariérní změně ve 40 letech s pomocí PyLadies. Původně jsem vystudovala germanistiku a nederlandistiku a poté jsem dlouhá léta pracovala jako personalistka účetní s nizozemštinou, což není něco, co by alespoň vzdáleně připomínalo IT. Takže na začátku jsem na tom byla úplně stejně jako hlavní protagonista filmu Nová šichta, pan Tomáš Hysem. Stejně jako on, ani já už jsem nebyla nejmladší a e, stejně tak, jak to bylo v tom filmu, tak i já jsem musela překonat spoustu překážek na své cestě do IT, ale společné máme to, že oba jsme to nakonec do toho IT dali. A proč zrovna PyLadies? Jak jsem se tam dostala? Osud tomu chtěl tak, že jsem jednou potkala Báru Drbohlavovou, hlavní organizátorku PyConu CZ a předsedkyní organizace Pivec, která mě nasměrovala právě na PyLadies. Abych se tam dostala, tak bylo potřeba vyplnit přihlášku a v přihlášce zejména motivaci. A já jsem si někde přečetla, že Python vymyslel nizozemec z Harlemu Chidofan Rosum. A tak jsem do přihlášky napsala, že bych se chtěla učit Python, protože ho vymyslel nizozemec, a já jsem vystudovala nizozemštinu, tudíž bych pořád nějakým způsobem u toho nizozemska zůstala. Popravdě řečeno, vůbec jsem nepočítala s tím, že by mě na základě této motivace vybrali, ale stalo se a v září 2019 jsem skutečně do kurzu PyLadies nastoupila. Byl to historicky můj úplně první kontakt s programováním, takže už jenom to, že jsem si nastavila virtuální prostředí a spustila v něm dva řádky kódu. Pro mě byla zkušenost do té doby nevídaná, ale tak nějak postupně jsem si zvykla, PyLadies ubíhaly, lekce plynuly. A kromě samotných lekcí a domácích úkolů jsme taky chodili do hospod a měli jsme sobotní workshopy. Tady musím říct, že tahle zkušenost pro mě byla neuvěřitelně cená, protože pro mě to byl první kontakt vůbec s lidma z reálného IT světa. Já jsem do té doby opravdu jako nikoho neznala, kdo by v tom IT světě pracoval. Takže jsem chodila prostě na všechny tyto setkání a dozvěděla jsem se tam spoustu věcí, jako že třeba to, že IT není jenom programování, že jsou tam i jiné role že softwarový vývoj se dělí na front-end a back-end, že existuje nějaké DevOps, nebo třeba někdo řekl, no tak vy teď se jako něco naučíte a příští běh zase vy můžete někoho koučovat, vy už prostě tady jako se naučíte ten Python dobře používat, už máte nějaký základ, už máte na čem stavět, už to můžete dál rozšiřovat a musím říct, že tak jak nám to vlastně ti lektoři a koučové řekli, tak, tak to skutečně bylo. Opravdu jsem Python dál rozšiřovala. Opravdu jsem koučovala během dalších běhů. A musím říct, že ta komunita těch lidí kolem těch pyladies mě inspirovala natolik, že už během kurzu PyLadies jsem se na dobro rozloučila s účtárnou a už jsem prostě věděla, že se vydám jiným směrem. Jakmile kurz PyLadies skončil, tak byla taková hluchá doba. Několik měsíců jsem tak nějak jako přešlapovala na místě, moc jsem jako nevěděla, co dál. Až jsem narazila na jinou organizaci, zabývající se vzděláváním žen, a sice na Chekitas. Tady už jsem to měla s tou motivací trošku jednodušší, protože tím, jak už jsem měla za sebou ty PyLadies, tak už jsem do té přihlášky mohla napsat, že už mám za sebou jeden kurz, že už jsem si něco zkusila, že už aspoň tak jako trošičku tuším, o čem to je. Na základě toho mě vybrali do digitální akademie web, ale Čekytas mají samozřejmě jako jiný koncept toho vzdělávání než PyLadies, digitální akademie, jsou čtyři hodně intenzivní měsíce učení se a hlavně práce na IT projektu. Pro mě tohle byl taky historicky úplně první projekt, který se nějakým způsobem dotýkal IT. Projekt jsme dělali ve dvojcích, takže na fotce vidíte spoluautorku našeho projektu, a provázali nás zkušení Čekyta s mentoři, kteří nám vlastně poradili, jak vůbec si ten projekt rozdělit na nějaké dílči části. To pro mě taky byla nová věc, protože to jsem v učtárně nepotřebovala. Poradili nám s nějakou user experience, s designem, tak abychom vlastně vytvořili byt jako relativně jednoduchý, ale uživatelský, přivětivý a použitelný web. Poté jsme prezentovali náš projekt na společném Čekytas Gala Večeru a tím vlastně Digitální akademie tak nějak skončila. Ale samozřejmě ta moje cesta nebyly jenom PyLadies a Čekytas. Je tady úžasná Python komunita, ke které mě právě přivedla taky Bára a za to jí moc děkuju. Uh, protože uh, je tady možnost uh, tak nějak v rámci Python Community navštěvovat takzvané PyWorkingy, já jsem začala už při Py Ladies, kdy jsem si tam chodila dělat domácí úkoly. Za prvé, to bylo takové příjemnější tam, neřvali mi tam děti, a za druhé, vždycky tam byl vlastně někdo zkušenější, kdo pomohl, poradil, odblokoval, dovysvětlil a už jenom to, že zase to probíhalo v nějaké IT firmě, mi dalo možnost tak trošku nasát vlastně atmosféru toho IT, kterou jsem do té doby neznala. Co se týká PyWorkingu, tak samozřejmě s kurzem PyLadies jsem nepřestala, na PyWorkingy jsem chodila dál, až do doby, než to teda zařízl COVID. Dodělávala jsem si tam ještě nějaké dobrovolné úkoly s PyLadies, nebo jsem se jenom třeba přišla podívat, co řeší ostatní, nazbírat inspiraci nějaké další činnosti k dalšímu vzdělávání. A kromě piworkingu jsou tu samozřejmě každý, každý měsíc je tu pivo. A tady bych chtěla vyzvihnout to, že jsem strašně vděčná za organizátorům za to, že pivo nepřerušili ani v době dlouhých lockdownů, ale pivo pokračovalo online takže pořád vlastně byly skvělé přednášky, lightning talky, pořád bylo možnost se s těma lidma nějakým způsobem potkat. A zase výhoda těch online piv byla taková, že se tam mohli připojit i lidi z jiných měst, které bych třeba tady v Praze nepotkala. A zase na těch offline pivech, tam to bylo hodně o tom, že vždycky se mě někdo zeptal, jak jako pokračuju na té své cestě, jak se to vyvíjí když už jsem to chtěla vzdát, tak vždycky tam byl prostě někdo, kdo mě jako povzbudil, abych to nedělala. Takže za toho jsem taky strašně ráda a je to super, že takováhle iniciativa tady v Praze je. A samozřejmě kromě kurzů a Python community jsem se věnovala samostudiu a to zejména v takových těch hluchých mezičasech, jak jsem o tom mluvila vlastně mezi kurzy, protože to na sebe nenavazovalo, takže jsem se snažila to nějak smysluplně vyplnit. A tady bych chtěla vyzdvihnout hlavně jednu věc, a to je junior.guru. Určitě jste si všimli, jak to tady vysí všude po chodbách a rozdávají se samolepky. A já musím říct, že teda jsem vlastně viděla to junior guru od samého začátku, kdy na jednom z pražských piv právě Honza Javorek s tím přišel, že by chtěl vlastně něco takového založit a tehdy to sloužilo jenom jako takový rozcestník pro lidi, kteří vůbec do IT míří. Byly tam odkazy na různé jako vzdělávací materiály, na to takové typy, na co se připravit při prvním hledání práce. A co teda bylo naprosto, naprostá pecka a bomba, tak byla juniorská příručka na junior guru. To musím říct, že to by měla být opravdu povinná četba pro všechny, kdo vůbec o IT uvažují hlavně jak tam vyvrací ty mýty o tom, že stačí jenom nadšení a člověk se hned do IT dostane a hned má super peníze, tak jak to v té společnosti je, tak on tam právě popisuje, že, že není, že člověk si musí obrnit trpělivostí, mít nějaký finanční rezervu, že to prostě nepůjde hned, že musí počítat s tím, že ze začátku půjde prostě s penězma dolů oproti té původní profesi. A musím říct, že tak, jak on to tam popisuje, tak tak, tak to skutečně bylo. A velmi mi to, velmi mi to pomohlo. Uh, Později mě kontaktoval Honza s tím, že teda uvažuje o tom, že by to junior guru ještě rozšířil o junior klub a chtěl znát můj názor. Tak jsem říkala, že to je naprosto skvělá věc, že ho opravdu obdivuju za to, že ho vůbec něco takového napadlo. Takže já jsem v junior klubu úplně od začátku a jako nějak moc aktivně tam nepřispívám, že na to nemám úplně čas, ale občas si prostě přečtu třeba, co tam řeší ostatní. A musím říct, že mě to vždycky povzbudí, když vidím, prostě, jak se ti lidi posunují, jak už někdo se dostal na pohovor, někdo našel tu svoji první práci. Takže opravdu velké poděkování Honzovi za to, co dělá. A přes Junior Guru jsem se dostala na nějaké online zdroje, tak já jsem tady vypíchla jenom dva, které jsem měla takové oblíbené. A sice Code Wars a Udemy, ale tak všichni víte, že těch online zdrojů je hodně a věřím tomu, že každý si najde prostě to svoje, co, co mu vyhovuje a e, co ho baví. No a když už jsem měla teda za sebou tohle všechno, Pi Ladies, Czechitas, Pi Workingi, dobrovolné úkoly, samostudium, tak jsem usoudila, že už je opravdu jako na čase e, se porozhlédnout po, nějaké, e, po nějakém uplatnění e, v tom IT. A tím, jak jsem chodila do kurzu Čekýtas, tak tam nám představovali možnost přihlásit se na placenou stáž. A mě to tehdy jako hodně zaujalo, takže jsem se přihlásila. Samozřejmě, placená stáž byla u jedné firmy a nebylo to pouze pro Čekýtas, takže na 10 stážistických míst se přihlásilo přes 300 uchazečů. Musela jsem projít třikolovým výběrovým řízením. A když jsem se tedy dostala do toho třetího kola na ten pohovor, tak u pohovoru jsem dostala víceméně totožný úkol, jeden z těch dobrovolných, už těch teda složitějších, které jsem, který jsem si dělala právě během těch Pivorkingu ještě po skončení PyLadies a vlastně dá se říct, že víceméně to samé jsem dostala u toho pohovoru a tím, jak vlastně jsem měla možnost si to natrénovat během toho PyWorkingu, tak u toho pohovoru se mi to podařilo tak prostě vystřihnout, že jsem se ani nikde nezakoktala, všechno to šlo tak jako plynule, že úplně mi to tak prostě naskočilo, že jsem hned věděla, že, že to je to, co už jsem si vlastně jednou zkoušela sama a neuvěřitelně mi to pomohlo a myslím si, že to bylo to, co rozhodlo, že jsem teda se stala jednou z těch deseti a na tu stáž jsem se dostala. No, tak jak do té doby to plynulo všecko tak nějak jako plynulé, pozvolná, nenásilně, tak musím říct, že ten první kontakt s tím skutečným IT světem pro mě byl teda obrovský náraz a obrovský šok protože v tom reálu je to všechno samozřejmě úplně jiné než Pai Ladies a Čekýtas. A ještě jsem nastupovala v době poměrně tvrdých lockdownu, takže kancelář byla zavřená, nikdo do kanceláře nechodil a své kolegy jsem viděla asi po devíti měsících, co jsem tam byla, takže těch prvních několik měsíců pro mě bylo poměrně krušných, kdy jsem seděla sama doma, naprosto izolovaná od zbytku týmu, když byl nějaký call, tak jsem vůbec netušila, o čem se ti lidi baví. Prostě byla jsem úplně jak, jak z jiného světa. Šlo všechno, šlo prostě pomalu, stuha, bolestně, ale ani tak jsem neměla potřebu to vzdát. Říkala jsem si, že i když to třeba nejde tak rychle, tak že prostě jednou se to zlomí, že jednou budu vědět, o čem se ti lidi baví a jednou nějakým způsobem i do toho týmu přispěju což se samozřejmě postupem času stalo, ale nebylo to prostě hned. Šlo to opravdu pomalu. Během té placené stáže tak nejvíc jsem se věnovala Pythonu, potom frameworku Django a hodně jsem taky psala unit testy. Musím říct, že psaní unit testů na začátek není vůbec špatná věc, protože za prvé teda tím zvyšíte tu code coverage a za druhé tím, jak jsem psala ty unit testy, tak mě to nutilo vlastně přemýšlet nad tím, jak vůbec celá ta aplikace funguje. Takže tím jsem jako hodně pochopila a tak nějak vždycky vlastně jsem si vzala nějaký kousek toho kódu a napsala jsem k tomu ty unit testy a takhle jsem pořád postupovala a samozřejmě u toho nabírala ty, ty znalosti. Ale co teda bylo velkým kamenem úrazu pro mě, tak byla databáze. Protože já jsem do té doby žádnou databázi neviděla nikdy. Z účtárny jsem znala tak maximálně Excelovou tabulku, ale databáze opravdu není Excelová tabulka, <laughs> funguje to úplně jinak. A věděla jsem, že to je vlastně to gro celé té aplikace, jsou ty data, a že bez toho aniž bych chápala, jak tam ty data jsou uložené a hlavně, jak si z té databáze něco vytáhnout, co potřebuju, tak bez toho se vlastně nepohnu dál. Takže jsem se obrátila znovu na Čekytas a přihlásila se do Digitální akademie Data, kam mě teda vybrali. A bylo to teda čtyři měsíce, byly hodně náročné, protože jsem vlastně měla jak tu placenou stáž, tak ještě tady tohle čtyřměsíční intenzivní studium, takže jsem si to dala vlastně jakoby všechno celé znova, zase nový IT projekt, tentokrát v datech. Znova prostě celé to intenzivní studium, ale nelituju toho, neskutečně mě to posunulo a už tak třeba v půlce té digitální akademie už jsem opravdu byla schopná tu databázi používat a hlavně ty dotazy, co jsme se učili na té digitální akademii, tak jsem si mohla vlastně zkoušet rovnou v práci na té skutečné databázi. Takže nelituju toho, byl to pro mě velký posun, ale zároveň to bylo hodně náročné. A celé, celé tohle snažení vedlo k tomu, čím jsem teď, a to je Python Application Developer, to je můj současný job title. A když se teď tak na to dívám zpětně, tak všechno to do sebe tak zapadlo jako pucle a vytvořilo to ze mě vlastně toho Python Application Developera. Takže ať si vezmu PyLadies, ČekyTas, Pivo, PyWorking, Junior Guru, Placená stáž. Všechno dohromady mi to dalo prostě ten obrázek toho, co jsem teď a jak vidím svoji budoucnost v IT. Uh, už nějakou dobu se hodně věnuju uh, UI vývoji v Reactu. Uh, začalo to vlastně tak, že jsem dostala úkol, že si mám naprogramovat takový relativně jednoduchý endpoint. No a potom někdo řekl, no tak když už děláš ten endpoint, tak už k tomu rovnou udělej i UIčko a budeš to mít vlastně celý. A musím říct, že teda zabralo mi to asi měsíc, než jsem to teda úplně jako vyladila, ale fungovalo to, je to prostě kousek aplikace, který, který běží a od té doby už mě všichni tak nějak začali brát, že teda jako já umím to UIčko a že teda jsem jako to udělám vlastně celé a i můj team leader mě takhle prezentuje, takže budoucnost vidím spíš jako full stack, rozhodně nechci jako nějak utíkat od Pythonu, Python mám ráda, ale teď teda momentálně převažuje víc to UIčko a s tím souvisí moje další vzdělávání, kde chodím vlastně na kurz Reactu do Ta znajaře z byl první část toho kurzu a příští týden mi začíná druhá část Reactu. Takže svoji budoucnost vidím takhle, v práci jsem spokojená, baví mě to pořád je, čemu se učit a rozhodně nelituju toho, že jsem obor změnila. Tak to byla moje cesta. Já vám děkuji za pozornost a těm, kteří se do IT teprve chystají, ještě se na tu cestu nevydali, tak jim přeju, ať je ta cesta co nejméně bolestná, ať je úspěšná, ať už bude jakákoliv. Díky za super talk, Lenko. Máme nějaké dotazy z publika? No, pracuji ve velké firmě, tak když se to nějak tak nějak tam jako rozkřiklo, že teda nastoupila holka s nizozemštinou, tak se mi ozval jeden kluk, že teda on je vlastně z Nizozemska, tak mi napsal celý takový poměrně dlouhý vzkaz jako, jako v nizozemštině, tak jsem mu zase v nizozemštině odpověděla, tak to bylo takový jako milý, ale že bych to nějak využila jako profesně, to už, to už teďka úplně ne. Jako spíš je to taková perlička, že si mě podle toho lidi zapamatujou tak máme tu jednu, jednu otázku na slajdu. Uh, jelikož jsi studovala tu nederlandistiku, můžu se ještě jednou uh, zeptat na správnou výslovnost, a já to teď asi vyslovím špatně. Kvídou fan rosuma. Chído. Chído. Protože g v nizozemštině se čte jako ch. Tak děkuji. A je to otázka z publika teda. Jo, tak jo. <laughs> K účetnictví asi, asi žádnej, ale spíš jako k té nizozemštině, jakože pořád jsem měla někdy trošku pocit, že třeba mi ta nizozemština bude chybět a když právě byla taková ta hluchá doba, kdy se nic moc nedělo, tak už jsem měla takový nutkání jako dívat se na LinkedIn, jestli někde nehledají někoho s nizozemštinou, ale tak nějak jako zase mě to přešlo. Já se chci zeptat, jakou jsem měla podporu ze strany tvé rodiny, protože já jsem si prošla něčím podobným ještě o dva roky dříve, než, ty jsi, než, než, vlastně ty. A jako nedokážu si představit, nemít tu podporu, tak se chci zeptat, jakou zkušenost máš ty? No, babičky nemám, ty jsou jako daleko, ale manžel fungoval teda výborně, ten mě podporoval celou dobu. No, jako ze začátku k tomu byl takový jako skeptický, že si myslel, když jsem přišla s tím, že teda půjdu do PyLadies, že jsem se asi zbláznila, že měl programování na vysoké a vůbec ho to nebavilo a že vůbec nechápe, co na tom vidím, ale jak pak vlastně viděl ten můj progres, tak, tak mě ne, jako neuvěřitelně podporoval. Máme to ještě nějakou otázku? Oh, super. Jo, taky děkuji za přednášku. Mě by zajímalo, kolik času vlastně ti zabralo to hledání té první práce, případně kolik pohovorů si musela absolvovat? No, paradoxně strašně málo, protože já jsem jediný, kam jsem se přihlásila, tak byla ta placená stáž a tam mě vzali. Takže to bylo moje jediné výběrové řízení a já jsem se v podstatě ani nikam jinam nehlásila. A jako tím, jak už jsem tam byla jako stážistka, tak jak asi se mnou byli spokojení, tak já jsem vlastně pořád ve stejném týmu, akorát se mi změnil jakoby grade a ten job title. Tak chceš ještě někdo na něco zeptat? Ahoj, já bych se chtěla zeptat, kde jsi brala sílu vlastně ještě po večerech koukat do toho počítače, když jsi vlastně byla na těch PyData si říkala, a potom ještě vlastně si pracovala na plný úvazek, tak to bylo asi hodně náročné, že to bylo i přes víkendy, takže kde, jsi brala sílu a jako, jak zdravotně si to vlastně zvládala celý den koukat do počítače? Těžko, bylo to náročné, byl to opravdu maraton, uh vůbec ani nevím, co se kolem mě dělo a už bych to asi nechtěla znovu opakovat. Opravdu to byly hodně náročné čtyři měsíce. Jako sílu jsem brala si v tom, že vlastně tam byly super spolužačky, měla jsem skvělou tu parťačku na ten projekt, jak jsem říkala, že se to dělá ve dvojcích, tak asi jako tohle mě motivovalo.